Báro! Ježiš, to nádhera. To jsi vyrobil ty? Ne, to ne, ale vím, kde se to dá studovat. Aha. Šimon říkal, že se tady u vás mohou naučit vyrábět takové předměty. Je to tak? Jasně, určitě. My jsme tady takové specializované pracoviště, kde krom jiného zaštiťujeme i takový zvláštní studijní program umělecké slévárenství. Je to vlastně úplně jedinečný studijní program, který jde studovat jenom u nás na fakultě. No a naši studenti, kteří jej vystudují, se potom stávají vlastně odborníky v oblasti slévárenských technologií. Pracují třeba ve slévárnách. Ale někteří z nich se věnují opravdu té umělecké činnosti, mají třeba vlastní uměleckou dílnu a podnikají. A tady se nacházíme v ateliéru, kde se naši studenti učí kreslit. Ono ty kresebné návrhy jsou kolikrát tím prvním krokem při výrobě samotného modelu anebo potažmo i toho výsledného odlitku. Nemusíme vždycky ten model vyrábět, někdy můžeme vyjít i z toho, co nám nabídla sama příroda. Tak to je boží. No a tady už kolega vyrábí právě tu formu. Je to ukázka té nejběžnější technologie, kdy se ta forma vyrábí z takzvané formovací směsi. Ten materiál si můžete prolíknout tady. A je to materiál, který si určitě můžeme pamatovat třeba z našich her z pískoviště. Něco hodně podobného. No a když už tak o tom mluvím, pojďme si vyzkoušet, jestli si to ještě pamatujete. Dobře, kolego. Tak to nevím, jestli si pamatuju. Až je forma hotová, můžeme ji složit a umístit na licí pole a do této formy pak nalijeme tekutý kov. A až kov stuhne, tak se můžeme podívat do formy, jestli se nám ten odlitek povedlo odlít. To je ta nejlepší část. Ano, to je takový ten moment překvapení, jestli je všechno v pořádku a vidíme, že opravdu odlitek tam máme. A někdy se samozřejmě stane, že je tam i nějaký nedostatek, ale to nás samozřejmě může potom posouvat někde dál. To je horký ještě. Wow. A samozřejmě úžasné je taky to, že dáváme vlastně tomu tekutému kovu, to, co jste viděli, tak mu dáváme nějaký tvar a nějakou funkci. Tady se totiž nezabýváme jenom teorií, tady tvoříme nějaké konkrétní věci. Já vždycky říkám, že umělecké slévárenství je tak specificky studijní program, že nelze studovat jenom tak pro titul. Ono člověk, aby se tomu mohl věnovat, tak musí být tak trochu srdcař, nadšenec. No o to se tady taky snažíme vlastně našim studentům předávat kromě těch teoretických znalostí a nějakých praktických zkušeností i tu lásku k řemeslu, která je nezbytná. No a doporučila bych to studium asi každému, koho láká technika a zároveň má chuť tvořit. Je to vlastně taková atraktivní cesta k technickému vzdělání, které má v dnešní době určitě budoucnost. Báro, něco pro tebe mám. Děkuji, ale po dnešku už vím jak na to, takže si sama vyrobím stejnou. To ne. Myslíš, že to nezvládnu? To je ruční práce, to je originál. Počkej, takže já už sama neudělám stejnou. Tohle je jediná ve vesmíru. Aha. Víš co, tak mně se tohle líbí, takže já si nechám a ty si uděláš svoji. Chceš vyrobit něco, co vydrží tisíce let? Polij si přihlášku na fakultu materiálově technologickou. Čekáme na tebe.